Seznamte se s Pepinou. Bachyně divočáka se narodila v roce 2012 a od roku 2014 žije v oboře v městských lesích v Hradci Králové. S kancem Bobem tu letos vyvedla už šestou generaci selat. Poprvé to bylo v roce 2015, kdy se jich narodilo 7. Nejvíc selat, a to 10, měla Pepina v roce 2018, ale jedno bohužel brzy uhynulo. Letos se selata narodila 19. února a po oboře jich pobíhá 9. Pepina je starostlivá matka, ale umí si taky zjednat pořádek a respekt i u svých starších mláďat. Samice divočáka rodí po 4 měsících březosti 3 až 12 selat. Ta i hned po narození vidí a jsou velmi čilá. Prakticky okamžitě následují matku a snaží se sbírat potravu, přestože je samice kojí. Selata neboli markazíni se vyznačují podélným pruhovaným ochranným zbarvením, které ztrácejí koncem prvního roku života. Bachyně dosahují pohlavní dospělosti v 8. měsíci věku, samci o několik měsíců později. Prase divoké je typický všežravec. Požírá trávu, hlízy, ořechy, různé bobule, kořeny, hmyz, malé plazy a mršiny. Často navštěvuje pole, zvláště kukuřičná, kde dokáže napáchat značné škody. Divočáci žijí obvykle ve skupinách, které průměrně obsahují 20, vzácně až 50 jedinců. Výjimkou jsou pouze staří samci, kteří žijí samotářsky.